Takže čau lidi, já jsem Akalk a já vás vítám u druhého dílu ze hry Banished. Dneska bohužel začneme od znova, protože v tom světě nám proběhla strašná genocida, všichni tam umřeli, až asi na dva lidi. Všichni tam umřeli nahnat, protože jsou naprosto vypadnutí. Ale tak, začneme od znova, bohužel. No třeba tak a jdeme rovno na to. No. Tento díl natáčím hned potom, co jsem dotočil první, protože mám teď tam chvilku čas, a takže nevím, jaký jsou na to ohlasy. Doufám, že dobrý budou a uvidíme. Stále mě ještě bojí v tom krku, to je, když teď piju čaj, to je otřes. Tak jo. Tak už by tam každou chvilku mohlo načíst, no. A tentokrát to jídlo musím udělat hned, protože jsou naprosto vypatlaný. No bože můj. Konečně, tak. Pauza. Šup, šup, šup. A začne úplně loznova, jej. Tak zase stejná cesta, já už stejná ani nemám. Tak jo, kde máme řeku? Kde tady nemáme řeku, to si děláte srandu ze mě, to není normální. Ne? To si děláš srandu? Tak daleko? Ne? Jo, tak tohle to bude řeku. Dobře, takže město povedeme kolem celého tutoho vodního blbečka. Dobře. Ježiši, no, tak nějaký dřevo hned. Já dobře. No, dřevěný dom je, takže dřevo. Tak jo. Koukej, ten čas pustíme. Šup, šup. Tak vždycky to postavte hned. Šup, šup. Jedu, jedu. Všichni budete makat. Tak jo, a kam já dám toho GDR? Tra. Herbal. No GDR. Ježiš, já jsem to zblblý. Kde bych ho dal? Tenka? Co bych ho dal semka? Nebo semka? Někam dál, protože tady pak nejdu přesadit se povede, já ho dám pak. Dobře, jdeme rovnou. Jídlo. Jídlo. Kát hra. Tak jo, jsem na to vydali. No, sedí. No. Aspoň nějak neolkuje. To nechceme, aby se olkovali. A když tam povede cesta? Povede cesta. No, tak kam dáme dneska pro? Dáme ho. Třeba asi semka, možná, no. Tak jo, makám, makám, makám. A to potřebujeme mít postavení jedno jako první, pane. Jedu! No, tak to se tady vytěžíme vždy. Jídla už máme 900, takže musíme strašně rychle počítat. Doufám, že to stihneme. Tak jo, jsem kapat, nalazíme nějaký dva rybáře. Tak
ten přístav, to mě tak mrzí, vždycky jsem byl tak blízko, jenom prostě tak daleko od vody. Bože. Neberte. Pane. Tak to je ono. Proč se držíme nějakých 900? No, to je dobrý. Je dobrý. Když si hodně nahrabali teď. Tak, už tam máme bootcutera. Šup. Aspoň 400. Teď hned vám dám. Tak jo. Tak jo, tady dáme další. Takže tohle není můj rok. O, máme to tak prostě vyrobené. Tak to tam nešumělo. Když tak mi do komentářů můžete psát rady, co bych měl dělat víc, anebo co bych měl změnit. A... jo, je to seko. No, mám všechno v pohodě. Zásoby kamene jsou málo, no. A mám řeknu, že málo. Je vždycky vytížím, ten kámen, nebo prostě to železo, aby tam mohlo být strom. Takže onem jedu. Už jenom 22 jídla, cože? Z 900, to si děláte srandu. Co? Teď budou tlustý. Takový žrouti, co jí. Wow. Ne, tak to ne. Jsem nečekal, že to bylo takhle hra. Do prči. Ne, to je to. Já i téma tam na tom chci postavit přístav, ať mám tak tomu se jít. No, makám. Ježiši Kriste. Tak těžký vodní teď to trošku. Není? To je zase taky lidi. Dobře. Ach jo, Dej si to, prosím. Starý si to. Jo? No! Jo! Konečně to někdo pochopil. Nedávej to tam. To vás zabiju. No. O, teď to nebude, ale to tak jo. Musíte postavit další baráček. Jedu. Tak kolik jste... Kolik jste nazbírali? Tolik věcí, jo, a co to vám moc nezůstalo. Žrouti, to je otřesný. Ještě mě radši zabil. Škrtil. Chápete, že to vlastně máte zničit, jo. To potřebuji, že to zničil. Víte. Prostě. Já chci postavit další jídlo. Nebo to bude vyrábět jídlo.
No, konečně to někdo pochopil. To jsem ani nečekal, že to prostě pochopí někdo, jo. Ale tady hodil 300. Tak, a pak tam dáme rybáře. Tak jo. Už se postavím. No, zatím semka nebudu stavět toho na lež. Tak jo. Jedu. Hala. 10, 12. No, v brzký době nás nečeká žádný dobyvěrov. Škoda. Ale jídlo se držíme, konečně. Kdyby se to mohli postavit, prosím vám. Tak a jdu honem. Na scroll máme dost, tak je to dobrý. Jo, někdo to začal stavět, jo. Tak jo, honem jedu. Má to tam pořádně. Daj. Jedu. No, hurá. Raz, dva, tři, tak jo. Už tam rybaří. Tak jo, to jsou korán, začnou docházet ty. Já zvedlo, co si s tím hlavu nedělám. Teď tady musím makat. 748 jídla. To je hodně dobrý. Ale nejspíš už semka hodím herbalistů. Jo, aby měly bylinky, aby byly trošku zdravější. Jsem tam ukázal prsteny. Big deal. Tak jo. Nějaký zdroj jídla se konečně udělal, už je dobře. No, to je tak. Jídla, no, tady toho je, oni si předtím stíhali. Pane bože, fakt nejradši bych já jednou škrtil, fakt ne. Tam se zvala nějakou pohromu, ale teď si nebudu stížat, že se drží dobře. Tak jo. Tak jedu, ne? Postavím. To prčí. Tak zase jim to ukážeme, jo. A makal. No tak jako vodě tady mají taky hodně práce. No a teď se nám to narodil. Livian. Tady, Livian. Yeah. Cože, on se narodil 11. Nebo? Tři. Tak to. Honem. Co to bylo? Co bylo? Jen by to bylo kontrolená bráma. Ne, jedu. Nevidím asi na silnici. Bum.
Ale stromy už zelené, takže už se blíží jaro. No, už je jaro, ale to není taky. Tak cítím tu šířku. No, makáme. A další s námi jde na radě. Postavte to, prosím. Si další dělníky potřebuju. Jídla. Jídla je dobrý. Já jsem rád. Já jsem rád. Tady budu dělat to. Když to možná natěžím. Až nebudu natáčet sám. Tak proč to tady válíte, to uklíte. Děláte srandu. Můžu uklízet, to je nejvyšší Maria. Uklízet. Rozumíte, co to znamená uklízet? Si neuklízí doma. Tak, konečně už to budeme mít. Prosím, jedu. Maka, manem. Jo, máme to. Já tam dám dva. No to si už si dělám moch, ale tak. Dá se to. Další cesta. Jídla máme dost. A já bych to viděl na další baráček. Tak. Šuču, postavte to, ať se tam můžu rozmnožovat. Mám nějaký dělníky. Doufám, že pak všichni vyrostou rychle. Ale tady nás čeká další dělník, tak je to aspoň. Dobře. Ne. Semka bych měl asi zase studnu. To je místečko hezký. Tady se mám. Jo, hezký místečko. A jen tam tu studnu mám, ať nebude klíč. Ne, tak teď ji tam ještě dát nebudu. Tak, až to tak. Ne, postavte to. Já žušu kru. Pardon. Tak jo, přijím baráče. A tady. Cestičku. Dobro. Já si to nechci asi. Vyberu rovně. Tak asi nic. Tak fajn, já jsem na stěhu. Tam někdo? Ukažte, ukažte, honem. Tu, jdu, stěhuju se. Teď v tom baráku už je strašně moc. Pět. Tady jsem už je asi pět. Tam někdo bydlí. Tak aspoň máme nějaký volný barák. Tak jo. A já bych to možná pro dnešek ukončil. Doufám, že se vám video líbilo. To můžete zanechat like nebo odběr. A u dalšího dílu z hry Banished nebo z jiné hry. Zatím čus. Čau.